jdem. Z čarovného Minecraftu. Tentokrát z čarovného Minecraftu, kde jsou všelijaký vylepšení. A my si můžeme ukázat dneska, jak jsme si postavili co? Zoo ve Třelče, viď? Tady je vchod do té zoologické, půjdeš ukázat ty delfíny. Tak jdi tady na ně, tady ty venkovní. Tady je takhle vchod do té zoologické pomostíku a tady dole mají delfíni svoje. Tamhle chodí nějaká lvice dokonce. A já teďko jdu nakrmit. Jeden ten delfín je pojmenovaný Erik. 2. Co jim dáš k jídlu? Já tě sleduju z balkónu. Tady na delfínu nejde. Ale on je na delfínovi, on na něm sedí. Au. Na tom svém, co se jmenuje Erik. Tak pojď dovnitř, ukážeme další zvířata taky. Já se tady podívám na ven, co je v přírodě. Tady je ta lvice. No nevadí, půjdeme teda do té zoologické, kde seš? Už seš tady. Tak, vchod je otevřený. Tak kde začneme? Možná tady z té strany. Rybičky tady jsou. Takže co máme tady? Rybky. To je jezírko, kde jsou všelijaký ryby. Delfíni tady ještě jsou, tady jsme ukazovali. Tady jsou piraně, hele, medúza dokonce, tady plave 2 medúzy. Tady je takový očkatý. Teďka se budeme podívat na ty slony. A tady je africký pavilon, tady jsou sloni. No jo. Tady mají sloni svoji ohrádku. A tady dál. Tady jsem já udělal takovou jakoby fontánku. Tamhle nám tady chodí volně liška. Po zoologický. Teď jsem dostal za uši od někoho. Tadyhle jsou medúzy. Taky. A jdeme dál, takže tady je taková atrakce s delfínama, že jo? Jo, tady, pojď za mnou. Toho jsem nám udělal Já jsem tam na tu atrakci udělal i žebřík. Jo. A pojď za mnou. Tady je taková atrakce, že se vyleze nahoru. A jedete k delfínům. A děti se můžou sklouznout k delfínům. Božušmarja, to jsme se takhle. Ale mají tady miminko zrovna, nebo co? Delfín. Tak já už vyplavu ven. Juhu! Pomoc! Je tam. Tak co tady máme dál? Jdem tady dozadu, ne? Se podívat. Neukážu ty oblaky? Co tu jsou ještě? Oblaky ne, ukážu zvířata. Tady nám chodí normální slepička Minecraftová, to nevadí. Něco sežere tady. Tady leze slimák. Ale tadyhle je lemur. Taky tady volně chodí lemur. Dával nějaký ptáček. Takachna. Kačena. Tady je pavilon šelem. Koukám, že tady jsou leopardi zrovna.
Jsou nějaký naštvaný. Jo, Půjdem dál. půjdem dál, mají tady papání, ty leopardi. Tady je kobra. Nebo co to je? Tak, medvědi. U medvědů zrovna nikdo není. To je škoda. Já se vám jdu podívat. Takhle to vypadá, takhle to je vyrobený, že jsou tady spawnery. Jeden dělá medvědy. Různý. A jeden druhý dělá slepice. slepičky, aby měli ty medvědi co jíst. Už takhle se tam točí ten medvěd. A za chvíli se objeví. Co? Tak se sem ještě třeba vrátíme. Tady je včelka. Šmelák. No, už je tady. A vlastně. A miminko. No, je tady grizzly. Nějaký černý medvěd. A malý grizzlík. Najednou se udělali 3 z toho spawneru. Tak jdem podívat na ptáčky. Tadyhle, tam je kočka. Tadyhle je voliéra, ale vlezla jim tam kočka i. Koukám, že tam je krocán. Chcete vidět, jak se kočka otočuje? A když už jsme tady, tak můžeme ukázat, jak se otočí. Želva, tady jsou želvy, ptáci a krocani by tady měly být. Jeden tam je. Aktuálně je tady jedna želva. Potřebujete na to pečenou rybu a jeden medailonek. A tu rybu hodíte a ona si to smlaská a... Ukaž ten medailonek na kameru ve třelče. No, aby ho viděl tady. A nasadíte jí to a můžete si to různě pojmenovat. A ta kočka napadla tu želvu. Ona jí dává za uši. Vypadá to, že asi vyhraje, teda měla by želva zalíst do krunýře. A jak to cinká, ne? No. Tak jo. Krocanů je tady dost. Tak a ještě si tu kočičku si můžeme pojmenovat. A pojmenujeme ji třeba Míca. Napiš to tam. A už ji chytni, protože ona nám tady zabíjí zvířátka v té kleci. To byla ptáčka, tak už je pojmenovaná. A ty dokonce šla na mě, už ji chytni. Už ji máš, jo? Tak jdeme. Odneseme ji do domečku. Takhle se nese za krkem, krocane do toho nech. Tak, zabila 2 želvy a 1 ptáčka. Mrcha 1, odneseme ji do domečku. Sice už jednu máme ochočenou a my Tady ty já nic nevidím. Jo, jak ji máš za krkem, tak nevidíš, no. Chodím jenom podle děti. Teď mi zase otevři, protože když máš na krku, takže se to nedá vůbec. Otevřu, pojď. Tadyhle to je náš domeček zoologický, máme tady na hlídání železného golema. Máš radost, co? Ty máš radost? Neměla by mít svůj pelíšek? Jo, tady je má 2. Oba. Vidím jenom jeden. Tady je ta Míca a ještě máme kočičku Drápka, ta už tady byla vevnitř. To je tahle. Co ty máš hlad víc, tak běž se napapat. Obě 2 mají hlad. Jednou se tady běží napapat. Běž se napapat.
Tady mají, popiš kámo, co to tady mají. Tohle s tím pískem, tak to je záchod. A tohle je takový, jakoby jde papat. Teď jde papat. A je to jejich domeček, kde to, vidí, kde. Oni spinkají na zemi, ne v tom. Kde si můžou poležet, ale ta druhá nemá žádný svůj. Asi se teďko to budu prát, nebo nevím. Tak já položím ještě tu, jestli mi to bude. Proč to položil na sebe? To nejde. Tak to polož úplně někam jinam, ne? Takhle tady před těma dveřma nám to bude trošku překážet možná. Nevadí, jdeme se podívat ještě ven. Jo. Takže je tam zavřeme, aby nám kočičky neutekly. Tady nám koukal takový samotný panda. A teďko sedí na zemi. Ale můr. Tadyhle se pase. Co je tohle? Malá koza. Ano, a tady je ta zoologická. Ještě nám tady jedna kočička chodí. Na zahrádce ještě strašáka. Po zahrádce. Ten strašák na zahradě. Tady je slimák, druhý slimák. A ty krocani tady běhají nějak venku. Co ty ptáci, kolik jich tu je? Jeden černý. Tak. A já si teďko přepnu. Ukážu tu zoologickou ze zhora. Takže to je ona. Je to na takovém poloostrovu. Jsme si vybudovali zoologickou. Můžeme se podívat, tamhle zrovna vidět, jak medvěd loví prase. Zrovna ho ulovil. Pštros, toho nemáme v zoo. Ukaž se ty fešáku. Čau. Zase. Tady medvěd teďko loví. Už ji zabil. Kouká na nás, tak hlavně, že na nás nejde. Je tady někde to musíčko? Jo, je? Já jsem tady zombíka. Ucha! A tady ve vodě by měli ještě plavat Žraloci. někde žraloci. Já se nebojím. Tak se podíváme. Tady je nějaká velká ryba, tohle není žralok. Žraloci tady zrovna žádný nejsou. Tak to nevadí. Tak je uvidíme jindy. Tak se ještě na to jednou podívám. Jsou tady dva pštrosy. Musíš to obejít, kámo, nebo si to přepnout Tak já to obejdu. do tvořivýho. Jak vypadá ze zhora pavilon šelem. Je tady jeden dal. A jeden had se tam koukal. Takže to jsme dneska udělali, co, kámo? Ahoj, loučí se s váma.
Nazdar.